První říjnovou středu se uskutečnila charitativní akce Koláč pro hospic. O tom, komu sbírka pomáhá a jak funguje, nás informovala Tereza Nádvorníková z oblastní charity Břeclav. Koláč pro hospic je tradiční charitní sbírka na podporu péče o nevyléčitelně nemocné. Zároveň se jedná o osvětovou akci, jejímž cílem je seznámit veřejnost s naší charitní hospicovou péčí. Sbírku organizuje diecézní charita Brno, jejíž součástí jsme také my, oblastní charita Břeclav. My sbírku organizujeme v Břeclavi a v Mikulově, kde můžete potkat naše stánky. Tady můžete přispět dobrovolný příspěvek a přispět tak na péči o nevyléčitelně nemocné pacienty. Proč je hospicová péče důležitá? Protože až 80% pacientů si přeje zemřít doma. A tady potřebují podporu nejen se zdravotnickými úkony, ale také psychickou podporu, kterou právě může dodat náš hospicový tým. Výtěžek sbírky poputuje na vzdělání našich sestřiček. Podpora našich zaměstnanců je velmi důležitá. Chceme je podpořit tak, aby jejich péče byla co nejkomplexnější. Dnešním dnem sbírka nekončí. Budeme rádi, když ji podpoříte také online, a to až do 31. října. Ráda bych zároveň využila této příležitosti a poděkovala všem dárcům a příznivcům charity.